Vedení magistrátu předložilo poslancům novelu zákona, podle které by k průvodcovské činnosti byla nutná odborná způsobilost. Průvodci bez licence, kterých jsou momentálně v Praze desítky, by tak museli skončit. A zdá se, že vláda ve sněmovně takový návrh podpoří. Jsme rádi, že Ministerstvo pro místní rozvoj akceptovalo tento návrh legislativní změny zákona o průvodcování, tedy z té již skoro 10 let provozované živnosti volné na opět živnost vázanou. To znamená, že průvodci a lidé, kteří budou chtít si touto živností živit, musí prokázat znalosti, musí projít školeními, ať už na střední vysokých školách, nebo pak dodatečnými školními třeba v Pražské informační službě. Myslím, že vláda poprvé prostě ukázala, že má do určité míry myslí hlavou a že tedy jako prostě vyslyšela argumenty nikoli lobbystů, ale prostě těch lidí, kteří pracují v Praze. Naši průvodci kvalifikovaní přicházejí o spoustu práce a mnozí i s touto činností museli skončit a šli učit nebo prostě využívat jazyky a svoji odbornost jinam, protože skutečně jsme historický centrum ovládli mafie a gengy z Itálie, Španělska, Jižní Ameriky, Afriky, Ruska, Ukrajiny, takže město ztratilo kontrolu nad historickým centrem. Průvodci cizí národnosti, takzvaní free tours, v centru města nabízejí průvodcovské služby svým krajanům. Za 0 € nabízejí své služby a potom tedy od turistů lákají takzvané stropitné nebo tedy tips, což tedy mají dáno 5 až 10 €. O návrhu pražských radních definitivně rozhodnou poslanci. Kdy přesně, ale zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.